dva šestky. No tohle totiž není šestka, to je devítka, víš? A tohle je šestka. Tohle dneska rozbalujeme. Čokoláda. Sýde dáš, jo? Dáš mu takové? Tady máma. To bude tvoje snídaně dneska. Já to nechci, olízni si to. Olízni si to. Já to nechci. A je to na koberci. Taky dva kuličky. Tady je lízák. A tady jsou plný čokolády. A tady nějaký zvířátka. Tady je čokoláda. A tady je kapsička. Lízátka? Lízátko? Ahoj, hezký ráno, nebo ráno, ono je teďka skoro, už je po 11. chvilku. A já vás teda zdravím a vítám vás u novýho vlogu. Samozřejmě teďka mi přijde, že to povídám úplně jinak než všechny jiné vlogy. A to bude asi tím, že já jsem teďka natáčela dvě videa, jsem si předtáčela, protože nebudu asi každý den úplně teďka z toho adventu vlogovat, takže jsem si natočila nějaký videa do Vlogmas, ale za prvý jsem ráno chvilku prokrastinovala, sepisovala jsem si nějaký poznámky ještě právě k těm videím, co jsem si chtěla dneska natočit, a za druhý, prostě jak jsem to natáčela, tak mi to zabralo dost času a teďka mám asi hodinu na to, abych se stříhala video na dnešek, což teda zřejmě nedám, tak uvidíme, jak to vyřeším, protože vlastně teďka, co začaly ty vlogmas, tak každý den ještě dostříhávám odpoledne s klukama a to nechci dělat, chci se taky věnovat jim, tak si to nějak rozmyslím, no. Uvidím ještě. To jsem jednak chtěla v rychlosti říct, abyste věděli taky, jak probíhala zase dneska to moje dopoledne a vlastně, že i bylo takový jiný třeba než ty předchozí, jsem tady natáčela nějaký typy na dárky a zároveň moje oblíbené vánoční aktivity. Tak na to se těším, až vám to zase všechno vydám. A teď jdu teda se vrhnout na střech. Už jsem si uvařila kafe, vezmu si škvarkovou packu, kterou jsem kupovala včera a jdu udělat co nejvíc práce. Ať se můžu co nejvíc odpoledne věnovat klukům. A teďka jsem viděla, jak bubino tak koukla. Furt tady máme nějaký takový zvláštní zvuky. Asi já nevím, jestli se teda už neoteplilo venku. A myslím si, že nám možná sjíždí sníh ze střechy. Tak nás to tady trošku děsí.
Jo, a je fakt, že já jsem dneska nebyla úplně v módu, já jsem byla právě takovým lenivým módu, asi proto jsem i ze začátku ráno prokrastinovala. Ale bála jsem se toho, že třeba zítra, až budu mít víc energie, že bych nemohla si natočit tyhle ty videa, protože nám třeba přejdou na to tepelné čerpadlo. A ano, naštěstí nám zítra přejdou na to tepelné čerpadlo. Nikdy, nevím, jo, prostě někdy dopoledne nám přijedou, takže jsem vlastně ráda, že to mám sfouklý dneska, že to mám natočený, protože kdybych, až tady budu mít řemeslníka, tak nevím, jestli, nebo řemeslníka, víte co, technika, tak nevím, jak moc budu stříhat, na tož pak natáčet. Jdu stříhat. Aby na nás byly ty obrázky. Dobře. Tuhle mísu mám moc ráda, ale je nepraktická, že je trošku těžká.